Kaście. Może Markley. Już mam. A był stacky, nie? No to masz rejon ganu? Dobry, będę jak ukryją. Chyba nie followuję, ale już nie chcę. Ja sam odstrzelę, a do mnie podkryją się, a sam może nie. No ma tam na dzielę. Ja sam po prostu zaczął strzelać przez mną po żabie i wola. Dobry, kapsy polet, dzielaj. Nie, ale ja sam, jako on tady całą dobu solo, no tady je full trio, vole. Větší to než to letíme, kámo, si jde, co do centí. No jako sám, no, já nevím, co dělat, tak letíme. No, lutíme třeba. Dobrý, já jsem nakle jednoho. Ježíš Kristo, to je co fadí za kokoty. Nevím. Jak, už jdem za tebou, vole. Furt overbuildě, furt overbuildě. Dobrý, dead. Pivně tři. Dva. Dávíš byl vedu jenom. Ale odebávám, já nevím, co to je za kokoty, nebude za mnou chodit. A? 85. Crack! Prvně, si ten nedává. Reveal. Kámo, reveal, opiče. Pojďte na to medkit, yes. Počkej, pojď ještě. Nebím. Můžem, pojď. Můžem 3, 2, 1, pojď. 85. To je znova. Tady můžem. Já přebím kapse, a tam nahoře píkuje. Spíš to nahoře s tím railgunem jak píkuje. Ale teď se tady dávám medkit, volečů. Tak chargeuju, tak on charge na mě, jo. Jde. Dobrý, chcem tam jít? Jo. No jo, už tam je. Reveal, pos. Pull in. Crack light skoro. Já vím. U mě nájde, kamo. Dobrý, jde, potřebuji pomoc. Crack! Nahy. Ty pičo, aj mo to hovám. Co mi dali, vola? Já jsem ze zhora mi dali laser na to. No já jsem dostal snipe, jak jsem je pušil, tak jsem dostal snipe, vole, dotyk. Nahoře. Dotyk mě. Můžeš mě podkopat, ne? Jest tady, pojď. Buste, můžeš? Já jdu. Pojďka, dej. 1.80. Prvě tady buste. Přebím, čarju teď. 89, pojď. Tam oni jsou tři, tam prostě vají. Jednou zabili, jednou zajebali už. A tady mám strom. Tam můžeš buste? Já mám strom, počkej. Můžu. A nevidím, nevím kam. Oni jsou už dole, oni jsou dole. Střím dolů. Jsem kounu prostředí do píče. On je noklej, další. Finish ho sama. On dáme je pet, tam je pet, nechcem tam jít. To je 70. Čaržu. Neeeeee. Chcem to ten barák celý hoří, kurva. Tam ho cítí, kurva. 80, knock. Nice. Já charge už sílem. A jsem zádnu, kurva. Okay. Kam jak žijou. Kamo vidím to na chvíli. Oh, druhej. Ne, já jsem se dead. Jsou všichni dead, Všichni dead. Kamo tady je problém z vrchu. Dělej, běž, pušuj to. Tady vlevo. Krepaj. Ber. Ber. Zdrhej si, svině. Dej mu ho. Paka. Oh, ty bad. Bye, GC.
Pošlej! Ne! On ho spase, tam močka. Jo, jo, no. A zlatý ho z toho. Mám všechno. 4 pepry, můžem dát a jít? Já bych bednul, kamo, 5 bednů. Ale tak si dejte, dejte si stejně. Já si dám. Dobrý, můžem? Já jsem ready. To dávajte. Můžete ke mně, nahoru? Tady je týpek u mě. Jedno, kamo, jed. Jdem za tebou, pojď. Sorry, Petr, tady zdávám, já jsem, jo? Já jsem taky pednu. Dobrý, jo. Tady buď se dám další. Ne, já jsem to zničil, co já jsem tam pednul, vole. Kámo, do píči, nemusíme zase všechny bejsnout jenom zónu, kurva. Já mám ještě dva, vole. Jsem jeden. Ty, tak dík. Pojďte hodit. Kámo, tam jsou píče. Bacha, kámo, proč lezeš ke mně do píči? Co meleš? Tam jsou píče, bacha, kámo. Dozadu. 152 aura! Jo, běžte do píči, tady. Můžem buste tady to projebat, tady. Pojď sem. Můžeš šít. Jo, tady, pojď tady, můžem. Pojď. Dobrý, jebejte na to. Chceš nám pojít do heavy? Počkej. To také mě, dobře. Můžem klidně znova, chceš? Můžem, pojď. 80. Bacha, má sniku, jeb. Můžem tady podjebat, jo. Jo, tady. Jo. Čekaj. Tak co děláte, kurva, vy se mrdlí. Pojď. Fuck it. Kamo, co děláte, vole, proč nepočkáte chvilku? Já jsem čekal, však já jsem nestřel. Čapsi, vole, do píči. Tak já myslel, že to projebem jako 2K. Pojďte, tak to rozbíjte to. Držím. Dej tam kounu. Pojď. Fuck it. To je, pedujem a vezmem high, pedujem na high, pedujem high. Oni po nama, puste, pojďte ke mně. Vyhle, to je, vezmem high. High pednem, já dám ped, řekni mi kam. Našo, jo. Nebo na, tak ho vente. Vrna, ale kam on dá do píči. Tady. A berem high, pojď tam. Tak ještě jeden. Dobrý, dostal jsem blazera, koko. Dobrý, jsi výhloj, kam si pojď dolů? Potřebuji míňa, vole, a něco. Kamo. Dobrý, dělej, ale. Nechodil jsme jenom jedno, ty kokota. Sem ho dáme. Na tohle, tohle si dej, rychle. Můžu pednout, můžu? Můžeš. Pojď. Mám high, nejspíš? Dostal jsem tónu? Mám ho. 60? Overbuildím. Crack! Bacha, záda! 48 minut! Fotbalistka 50 bílý. Čau, pokoči, postavit pod náma. Peduje, jeden z nich. Nevidím. Pojďte trochu níž. To co heal, jo? Vy jo. Pojď ke mně. Kde jsi kapsy? Dole, vod pod náma. Trochu níž, kamo. Pojď tady na dně. Pojďte mým tarpem, kamo, nevej si to dole, mat. Crack tady. Já to nejel dopředu, to nejel dopředu. Kamo, do piči. Tady, pojďte to. 46, crack. Jde. Kamo, tam je milion lidí v té zóně. Vidíte všechny. Zona. Nice, hajde rýbil.
tego dyn někdo? Srdce, že to srdce nevím, pak! Mě to trochu nepostavilo. Jo, healuj nás. Kurva, dostav. Kámo, nestav! Tady, dole sirena. Krekta sirena, krekta sirena! Sirena. Tři ve tři. Já nevidím zónu, kdybyče. 32. Knock, jeden! Druhej knock. On je tady v zóně. Píč, já jsem jde na zónu, je v zóně. On má splash. On je v zóně, on cítná se. Já tu zónu vůbec jen nevidím. Je pořád v zóně, má bandáž mazuko. Nice. 21 kg, 22. Načil bráško.